My mum and dad. Years ago. Why don't you set up camp? I'll check the forest. No jistě, že ano. Kdo jiný než Harry by měl prohlédnout tento les, ve kterém jsme se s Hermionkou rozhodli ubytovat. A já vás vítám u další části Harryho Pottera a relikví smrti, tedy řekl bych, že už se relativně blížíme ke konci. Doufám, že už nás nečeká žádná průzkumná mise po okolí, kromě teda tohoto lesa. Ale kdo ví, možná se pletu, zas až tak přesně si tuto hru nepamatuji. Ale čekám, že les bude naprosto protkán příšerami a smrti, Eddy. Jsem překvapený, že jsem ještě na žádného nenarazil. Musím říct, že tyhle lokace ale konečně vypadají alespoň trošku zajímavě. Byť zase nevím, kde na ně úplně přišli, kde se vzali v této hře, ale... To nevadí. Vypadá to, že to tady už dlouho nikdo neudržuje teda, ale... Hele... Zase jeden trošku nepochybitelný, jak to říci... Tak teď jsem, nevím proč jsem měl takový drobný problém se zvukem v jeden moment. Tam v té cutscéně trošku to tak jakoby, jak to říci... bzučelo nebo něco takového, nevím, kde byl problém. Nevím, jestli to je problém hry nebo čeho, doufám, že to není patrné na hře. Tak, my musíme následovat teda laň, tedy patrona, který se tady objevil. Počkej, tady je pavouk? Jo, aha, jsou tady ještě pavoučci. Jo, oni po mně ještě něčím dokonce střílejí. Joha, to je zamrzlé, já jsem přemýšlel, ono tady moc nejde totiž poznat to zamrzlé od té normální vody. Tak. Zatím jsou tu jenom pavouci a doufám, že tady taky nic jiného nebude, dokonce se nám zvýšilo zdraví. Nevím teda na základě čeho, asi vražení pavouků přispívá kouzelníkům v tady k této části jejich schopností. Potvory jedny. Ty vole, ten krásně vybouchl teda, to z toho by měl Ronald radost. Víte co, já budu utíkat, já se s vámi nebudu hrát. Nebaví mě to s váma. Víde mi to? No, vypadá to, že jo? Já udoženu. Jo, to asi vývojáři nepočítali s tím, že to tady někdo bude takhle rašovat. A vrby mlátivé. Já jsem myslel, jak vzácná to je rostlina, že to máme v Bradavicích a ono to jako nikde moc neroste. A přitom to tady roste v lese, do kterého chodila mudlovská rodinka úplně na random, že jak říkala Hermiona, no. OK, jasně, jasně. A netrefil jsi. Nezasáhl jsi. Ty taky ne. Teď co, dáme si závod tady s tou laní. Kdo bude rychlejší? Myslím, že už docela doháním. Ano. Cílová rovinka se blíží, Harry. Výtečně. Úplně zbytečné tady vraždit ty pavouky. Počkej, tak teď je otázka, jestli to tady mám rozkonfringovat, nebo jestli to bude nějak končit, ta pasáž. Tak tady konfringo nezabralo. No. Aha. Loading. Dobře, tak tady u toho loadingu už to nedělá divné zvuky, tak je to asi v pohodě. To Harry, počkej. Jak to, že jsem tady, vždyť před chvilkou jsem stál u nějakého kamene, to je, počkej, to tady přelezl, nebo jak, jako se sem dostal. O, oh, počkej, vrba mlátivá, pozor. Ale vyhnul jsem se. Tak, počkej, teď se musíme teda honem rychle rozběhnout. A opět následovat tu laň. Ona jako jede na etapy, takže já si ji budu snažit vždycky snažit dohnat. Protože Harry je odjakživa sprinter a velmi sportovně založený, takže... Laň doběhneme. No, teď asi dostanu. Au. Ty vole, to by asi docela bolelo, jak jsem se ještě praštil z druhé strany o tu skálu, no, teď jsem v mírných potížích, bych řekl.
pavouci, nechte mě na pokoji. Tak. Dobrý. A laň mi utekla, takže bych se asi měl zase vydat cestou necestou. Je dobře, že nám tady někdo nechal louče, kdyby jsme náhodou nevěděli, kudy máme jít v lese. Nemusíš se vracet, já ji stejně doženu, Harry, nemusíš být takhle vystrašený z toho, že nám uteče. Já jsem si rychlejší. Počkej. Tady budeme potřebovat zase trošku jiné kouzlo. Au. Nefatí. Dokud to přežijeme tady tyto výbuchy, tak je to v podě. A ještě vy jste za náma přiletěli se podívat. Na vás ale mám už docela osvědčený recept. Počkej, kde to je? Tak. Teď bych se vás měl celkem bez problémů zbavit. Povedlo se, a ty mě docela jako dali zabrat. Mně přišlo ta obrazovka snad i opravdu zšedla. S těmi pavoukama fakt nemá smysl se moc jako otravovat, jo? Vy jim prostě úplně v pohodě utečete. Pak rozbijete další bariéru. Výjimečně se nenecháte jako já odhodit dozadu a vymáchat si záda v té mokré trávě. Zajímavé, že je tady tak relativně málo sněhu proti těm lokacím, předtím mi přijde. Ale tady už něco bude. Tady nás laň někam zavedla. Mělo to smysl s ní ten dlouhý závod. Why didn't you take this off? It's a job I followed your Patronus. Why did you dive in there, you mental case? The Sword of Gryffindor. The Patronus wasn't mine. Whoever left it must have wanted us to have the sword. They want us to destroy the locket. Do it. What? It has to be you, Ron. I know it. As soon as it opens, use the sword. Destroy it. On three. One, two, three. No, abych nebyl jen čistě kritický k této hře, musím uznat, že tady ta animace, jak Harry plaval, byla asi nejpovedenější... Počkej. Asi nejpovedenější animace zatím v celé hře, co jsem viděl. Ty vole, ale teď jsem dostal teda těžce po, jako předpokládám, že mám teda zabíjet tady tyhle ty potvory do hlavy. Hadí. Co to tady vyčarovalo medúzu, že tady je tolik. Ty vole, ale počkej. Já musím zjistit, co mě tak rychle ničí. Ty vole, to mě. Jo, aha, oni to asi vystřelí a já musím uhnout, jo, tak tohle je najednou jako, jak ta hra je celou dobu jednoduchá, tak najednou prostě z ničeho nic ti něco killne během vteřiny, jo. To je cool, jo. Bacha. Že bych měl asi pobíhat lehce. Hlavně když se objeví tyhle ty letící něco. Počkej, těch pavouků je tady teda hodně. To je dost nepříjemné. Tyjo. Kdo po mně tak může... Počkej, co to je? Najednou na mě začaly létat jakoby nějaká kouzla. Třeba teď. Já budu asi pobíhat, nebo já nevím, co mám dělat. Sakr, co mám dělat? Tohle je fakt jako hardcore, tahle ta pasáž. Tohle je docela těžké teda. Čekal, jako celou dobu od té hry čekáte nějakou výzvu a ona přijde asi po 3 hodinách gameplaye a úplně nevíte, počkej, to se ke mně takhle, jo, takhle.
Můžu to aspoň jako takhle? Jo, to můžu. Protego na to funguje. Aspoň něco pozitivního jsem se dozvěděl. Zbavíme se pavouků, ti nám přeci jenom taky dělají docela potíže, mi přijde. Ono možná i tím, že jako jo, oni se vám tady nějakým způsobem ty vole, a to je jak... Ale to je prostě tyjo, co to se kraje, to je jako ze Star Wars. Já to střílí pořád, já nemám vůbec prostor. Něco jiného zkusit, dobrý. Yes, vyšlo to. I'm sorry I left. You sort of made up for it tonight. Getting the sword, finishing off the Horcrux. And just think of it. Only 3 more to go. After you left, Hermione cried. Let's go to the camp. She'll want to see you. I'm sorry I left. Aha, my se musíme s Ronaldem vrátit, to jsem nečekal trošku. Horcrux was bad for me. That thing affected me more than you and Hermione. Made me think stuff. Made everything worse. It illuminated. Only ball of light appeared. It touched my heart. As soon as I heard Hermione's voice, I knew everything would be okay. Už jsi vylil srdíčko Ronaldem, děkuji. No musím fakt říct, že tohle byla asi jako nejtěžší pasáž pro zatím, co jsem tady v téhle hře hrál. A co je? Jo, pavouci, tak to Ronald nemá rád. No neboj, nemusíš být tak hysterický, v klidu je to jenom pár pavouků. A ještě pár tady těchhle potvor. A teď jde úplně v pohodě porazit i takhle, tak proč na ně furt házím ten cosi. Každopádně musím říct, že tohle byla fakt jako asi první pasáž, kde jsem se zapotil, no, předtím. A jak jsem předtím chválil tu cutscénu, jo, tak tohle byla asi jako zatím nejlépe zpracovaná pasáž celé hře, jako za mě. Čím nechci jako moc omlouvat tuhletu hru. Za chvilku se dostaneme ke druhému partu této hry. Tam uvidíte, že ten rozdíl, neříkám, že ta hra je nějak o moc lepší, ale co si tak pamatuju, tak tam byly, jako, že to mělo to světlejší momenty. Hlavně tomu pomůže to, že se pak přesuneme do Bradavis, na to se určitě všichni těšíte, hlavně já. Takže tam to bude přeci jenom určitě takové přirozenější, aspoň, jakoby, nebo to prostředí, když se změní, vlastně ona ta první část hry má i tu nevýhodu, že se vlastně z velké části odehrává na lokacích, které jakoby ani v tom filmu třeba kolikrát moc nebyly zachycené, že v těch knížkách to bylo popsané daleko hlouběji a ta fantazie prostě tomu jako určitě neodpovídá tomu, co vidíme tady v této hře. Zatímco ta druhá část, jak říkám, se odehrává z velké, ale opravdu z velké, z velké části v dalších lokacích, které už známe. Jo, tady jsou už smrti jedíci. Tady už jsou smrti jedi. Tak to není úplně dobrá zpráva. Kudy mám mít? Já bych chtěl nějakého z nich omráčit, to je asi jediné tady, co na té hře se mi jako líbí. I když je to jakoby hodně jako jednoduché, ale líbí se mi ten systém toho, že prostě vlezete pod plen pláž, že někoho můžete odrovnat. Tak to jdeme znovu vyzkoušet. A ví o mě neví?
Neměl by vidět. Ronalde. Pěkně. Vyšlo to. Ale kdybys ke mně takhle blbě nepřiběhnul, tak on o mě neví vůbec, víš? Tak můžeme jít tudy. Au. A tady bude loading, ne? Jo. Už tuhle hru trošku znám za tu dobu, co ji hraju, no. I bet Hermione's mad with me, isn't she? No, Ronald jde moc pomalu na mě. Já bych to asi opravdu proběhl. Pokud tu nebudou, jako opravdu, pokud jsou tu jenom ti pavouci, tak fakt si myslím, že pokud tu hru budete chtít třeba si sami někdy zahrát. Ježiš, tady jsou ještě tihle. Neživí, to jsem teda nečekal, že to bude. Ale těm je taky možná nejjednodušší utéct. Když se u toho nenecháte praštit dvakrát tou vrbou jako já, ale pak už zase máte cestu volnou. A přijde mi to prostě jako daleko jednodušší jim utíkat, protože oni jsou pomalejší než vy a reálně zas ten soubojový systém není až tak zábavný a úchvatný. Říkám, když už jsou tu smrtědi, tak to už jako bojovat musíte, ti vás dokáží zrušit celkem rychle a bez problému. Vidíte, že já už docela dostávám, ale teď už by to snad mělo být v pohodě, když vykryju tady tomuhle borcovi kouzlo a teď se o něj postarám, tak to bude v pohodě, jo. Tak. Podle všeho bych se měl vypravit tudy dolů po cestě. Co Ronald Reagan jde za náma? Ronalde! O, víš co? Já jdu. Ty trefíš. Když našel mě tady, kde si uprostřed lesa topit se v jezeru bez GPSky, tak to zvládneš. A i teď. Bez, tak si to umíš najít. No, tady je to zamrzlé jezírko číslo 1. V tom druhém se něco schovalo. Dobré jsou tyhle kníny nahoře, jak tady vydrželi, nebo co to je. Ty vypadají zajímavě. Tak co, ztratil se úplně? Ne, už jde. Já jsem to říkal, že to zvládne. Tak, ještě jeden loading. A teď už bychom měli být na té poslední části a tam už snad během pár vteřin bychom se měli dostat k Hermioně, pokud to teda musíme projít celé. Jo, moment. Už jsou tady. To bylo nějaké rychle, to jsem nečekal, že hnedka takhle pěkně ze startu. Jenom co se objevím, už na mě vyletí hromada. No tohle nejsou smrtijedi teda, abych byl přesný, já jsem říkal smrtijedu, tohle jsou spíš ti labkové. Abych teda jako dostál tomu, abych byl aspoň trochu přesný, když už ta hra se o to úplně nesnaží. Nevím, kde kdo je. Jo, tady. Všechno? Mohu jít? Asi ano. Nevím teda kudy přesně, ale jdu. Počkej. Tudy? Aha. Já si nechám poradit, já jenom potřebuji, aby se to světýlko objevilo. Že zase, jako říkám, ta hra není nijak těžká, ale některé ty lokace jsou jako dost zmatené. Počkej. No co je? Jo, tady ještě někdo je. Aha. Jo, takhle. Já to musím všechno vybojovat a pak až mě to pustí někam dál, jo? Nebo? Ne, to mám odbouchnout cestu. Už rozumím. To tak nevypadalo na první moment. Omlouvám se. Už to chápu. Jo, tak tady už jsou ty schody dolů. Předtím to byly schody do nebe, teď jsou to schody. No, nebudu radši říkat kam. Tak pojď. Jeden. Kde pak máš kolegu? Tady máš kolegu. Kolega dostane headshot. Au. Pánové, vy jste se na mě domluvili. Ježíš, ale jich tady je trošku víc, než jsem očekával, to abych si dal
trochu pozor, protože to by ještě nemuselo dopadnout úplně ideálně. No, už to začíná trošičku smrdět problémama, když se tady spawnujou mě přímo do cesty. Teda přemístějou samozřejmě se přemístějou z nějaké základny. Vůbec to není nějaký náhodný spawning, vůbec, samozřejmě. Jistě. Tak. Hotovo? Vyšlo to? Vypadá to, že ano. No, ještě tam se Ron s někým potýká, ale já asi půjdu dál, ten jeden nás asi oba nezabije. A tady už bychom měli být u Hermiony, ne? Myslím, že tady, ano, stan už tady je. Hermiona tady rozbila stan. A tábor, pěkné to tu máš. Idiot! Hey! Ronald Weasley! Ow! While you were off, we were almost killed by a giant snake in Godric's Hollow! Hey, Hermione, stop! We've destroyed the Horcrux. This stag doe thing led us to the Sword of Gryffindor. Harry almost drowned getting it. Ron saved my life, and we used the sword to destroy the Horcrux. And I suppose you think that's enough to make up for just disappearing on us? We've destroyed one Horcrux, but there are still three more out there. Well, I have found something. Look at this. That symbol keeps cropping up. Here, in the Tales of Beedle the Bard, in the graveyard in Godric's Hollow. And at the wedding. Xenophilius Lovegood was wearing it. You think Xenophilius knows what it means? Já si myslím, že Xenophilius to ví dobře. It's not too far. Do you reckon Xenophilius can tell us anything useful? I mean, he's a bit barking mad. I hope he can tell us something. Apart from the symbol, we haven't any other leads. But I'm sure Dumbledore was trying to tell us something. Otherwise, why would he have left me the book? No, to nevím, proč by dělal. No, nás čeká cesta. Teda k domu Láskorádových. Vypadá to, že možná dneska už asi tuhle tu hru i dohraju, protože nevím, jak bych to rozdělil do nějakých dvou smysluplných partů. Protože mám pocit, že potom to už nás čeká jakoby jenom závěr té hry. Takže to asi, nevím. Každopádně se vydáme po cestě rovně přímo k Láskorádovým. Zbavíme se vždycky tady těchhletěch poletuch. Těch tady bude plno, bude to to, co tady budeme potkávat nejčastěji. Nebo uvidíme, možná když to vyjde, bude tu nějaký zajímavý loading nebo nějaké prostě místo, které by to mohlo protáhnout, tak to třeba ještě rozdělím na dvě části, to ještě uvidím, protože já si to úplně přesně nevybavuju, ale mám pocit právě, že tohle už je fakt skoro na konci té hry, no. Ale nechci kecat, takže třeba se mýlím a třeba opravdu tohle pár ještě otvory jedny. Jo, ti dají zabrat. Říkám, no, jako to uvidíte podle vlastně časové osy, jestli jsem to nějak rozdělil nebo ne. Tam to bude dobře viditelné, když vidíte, za jak dlouho tohle video končí. A možná i podle náhledového obrázku a od toho, co se odehrálo v ději zatím a tak, no samozřejmě. Takže tohle téma bych opustil a věnoval bych se tady těm kamarádům, se kterými jsem se seznámil už ve třetím ročníku, takže vím, jak na ně. Ale vás tady ale je. Jako Láskorádovi mají teda dobrou ochranu, teda co si budem, ti to mají teda dobře vymyšlené, když je tady chrání 350 takovýchhle potvor. Na to, že je šéf redaktorem něčeho takového, jako je Inotaj, tak co v pohodě. Na to, že to nemají jako rádi momentální lidé na ministerstvu kouzel, tak jsou co divný, jako, že ho takhle chrání. Ty, ale tady těch mozkomorů je.
Ti to tady stráží, jak když bývali u vstupu na školní pozemky. No, hejte co, na vás kašlu a jdu dál. S váma tady by to bylo úplně zbytečné obtěžování, místo toho vám můžu utéct. Zbavit se i tady těch pár rarachů, ne, oni to vlastně nejsou raraši, co jsme to říkali, že to jsou běhnice, běhnice to jsou. Někdo mi napsal do komentář, že jsou to raraši, někdo mi napsal, že jsou to běhnice, takže já nevím, protože jsem si to zase nevygooglil, ten název. Takže zatím stále nevím, asi to zůstane opředeno záhadou pro mě ještě pár minut. A třeba i pár dní ještě, protože na to nejspíš zase zapomenu po dotočení toho videa. Jo, ale oni bydlí teda. Na to, že kousek odsud mají bydlet Weasleyovi, tak teda to bydlíte párové a dámy v pěkné prdeli teda, co si budem. Protože takhle chodí třeba, jakože jdeš na, jako pro poštu někam a vlastně oni na to mají sovy, oni nikam chodit nemusí a... Že jo. Tady je to jako bludiště, nebo co to tady je? Kudy se mám sakra vypravit? Mě ta hra nechce poradit, kudy se mám vypravit, to se mi vůbec nelíbí. Tady už jsem byl, ne? Tak se zbavím pavouku. No teď jsem to mačkal už asi 50krát, proč mi to nechtělo poradit? Jo, tudy. Tudy, dudy. A teď tudy, dobře. Že s pavoukama to fakt zbytečné se zdržovat, jako. To je fakt zbytečná činnost. Oni vás stejně nezabijí, když jsou sami. A proč se zdržovat, když potřebujeme tak rychle zjistit, co ten symbol znamená, že ano? A oni ještě nasadili i tady mlátivé vrby, tak to chápu. Ty od těla Skorádovi mají teda vyvinutou obranu. Na ministerstvo kouzel mám pocit, že jsme se dostali ve větší pohodě teda. Jau, zase jsem se rozbil o šutr. Ten Harry musí mít tvrdé kosti potom taťkovi. Oh, ještě vy tady. A těm asi uteču. Těm asi uteču, s těma se taky nebudu hrát. Oni stejně nejdou zabít, jau, tady je i vrba, to jsem si nevšiml, pardon. Pardon, já jsem vás nechtěl tady vyrušit. Tak, ne, Protego, já potřebuji druhé tlačítko a Confringo. Jdou za mnou vůbec? Nejdou, tady jsem úplně v pohodě. Dokonce na mě tady zanevřeli asi i moji dva kamarádi. Já nezanevřeli, jdou za mnou. No, pavouci, tak těch se zbavíme takhle společně i s bariérkou. A kudy nahoru, do kopička. Ano. Tak, vezmeme si Stupify. Těch létacích potvor, i těch pavouků se teď výjimečně můžu teda zbavit. A tady už to vypadá trošku víc jak u lidí, tak... Nebo... U kouzelníků teda. No. Jo, oni bydlí až na takové větrné hůrce, jo. Tak to jo. Pojď, Harry, to dáš. Dobře. Unikl si zásahu vrbou mlátivou. A vypadá to, že už jsme na místě určeném. Jenom to tady proběhnu. Asi to nestihnu, ale to nevadí. Já ani nevím, vlastně já jsem úplně nepochopil přesně, jak se tomu dá vyhnout, vždyť tam, jako když jsem běžel, tak ona vůbec neměla větve, ta vrba. Tak nevím, ale na místo jsme asi dorazili úspěšně. Dobrý den, pane Láskorade, to je dobře, že jste zrovna venku. Excuse me, Mr. Lovegood? What? Who are you? What do you want? I'm Harry Potter. We met at the wedding. Of course. Of course. Come inside. Is Luna at home? Luna? Oh, she'll be along. Mr. Lovegood, I want to ask you about the symbol you're wearing. This? It's the sign of the Deathly Hallows.
You have heard the tale of the three brothers. Hmm. It's in the tales of Beedle the Bard. The book Dumbledore left me. Well, if I remember correctly, there were once three brothers who death granted wishes. The oldest brother asked for the most powerful wand in existence. The second for the power to recall someone from death. The third for the power to disappear. So, death gave the first brother a wand made from Eldon. The second, a magical stone. And the third, a cloak of invisibility. The first brother took his wand and killed a wizard he had been quarreling with. Elated, the brother bragged of his wand and his invincibility. But that night, a wizard killed the brother while he slept and took the wand. So, death claimed the first brother. The second brother took his stone home and was delighted that the girl he had hoped to marry before her untimely death appeared to him. She no longer belonged in the mortal world. Driven mad by seeing her again, the second brother killed himself to join her in death. And so, death claimed the second brother. As for the third brother, death searched for him, but could never find him. Only when he got old did the younger brother take off the cloak of invisibility and greet death. The Elder Wand, the Resurrection Stone, the Cloak of Invisibility. Together they make the Deathly Hallows. Together they make one Master of Death. We saw that mark on a grave in Godric's Hollow. The grave of Ignatius Peveril. Of course. Ignatius and his brothers are thought to be the three brothers, the owners of the Hallows. Thank you, Mr. Lovegood. That's what we needed to know. You aren't going. You can't go. They were angry about what I've been writing, you see. So they took my Luna. Who took Luna? It's you he really wants. It's the only way I'll see her again. I have to get her back from Voldemort. No! The Taboo! They'll know we're here! There are people outside. We're trapped. And for nothing. It's rubbish, isn't it? There's no such thing as Deathly Hallows. But it makes sense. The Hallows are what Voldemort is searching for. The final thing he wants before he takes power. Get down! We've got to get out of here! Máme tady přežít 3 minutky, no tak to asi snad zvládneme. Aha, já ležím na zemi, ani nevím, jak se to stalo. Že to upni si, já za to můžu, že to, že jako... Počkej, Anna, kde jsou ti, co letěli? Jo, tady je více oken, aha. Nebo teda více děr. Bych byl přesný, oni toho svého okna úplně asi nejsou. Asi chvilku tady budeme hrát na to, co jsme už trénovali v těch pasážích. Z Čaroděj z Mudlovských rodin, tam jsme už si tady toto jednou či dvakrát užili. Škoda, že tady aspoň není nějaká časomíra, že bychom věděli, jak dlouho se tu už jako bráníme. Joj. Jo, 2 minutky. Aha, to je jako, že každou minutu se změní ta jedna fáze. Aha, rozumím. Tak jednu jsme zvládli, doufám, že to bude pokračovat v tomhle tempu, protože zatím to žádná hrůza nebyla. Že jo? Tak. A tak největší problém je, když přiletí do toho ještě Moskomoři. Když máte nepřátele do toho Moskomory, protože na to používáte úplně jiné kouzla.
nemůžete používat ani protego, to jako to dokáže zavařit. Každopádně ještě jsem ani nekomentoval tu předchozí cutscénu, která musím říct, že teda byla jako dost se mi líbilo, jak tady v téhle hře byl udělaný ten příběh, jakoby. Ten příběh tří bratří byl jako zpracovaný dost hezky, si myslím. Jako upřímně, tady ta kreslená pasáž byla fakt jako hezká z této hry. Tak, ještě jedna minutka a měli bychom to mít za sebou. Nepřišla mi teda nějaká extrémní změna oproti tomu, co se dělo předtím, jakože že by byli nepřátelé třeba silnější nebo. Oni se můžou i tím druhým jako na mě útočit, já vím, a zatím mě skoro vůbec nikdo nezasahovalo, co tak jsem tam vůbec jako se nedíval. A další. Ještě, jo, tady jsou tu jenom dvě, Hermiona tam klečí vzadu na pohodu. Neřeší, my se tady s tím musíme s Ronem pěkně. Chtěl jsem říct jedno neslušné slovo, ale pěkně prát, nahradím to první písmeno a jak pěkně jsem z toho se dostal. Ne, tak tady je ještě jeden otvor. Otvor, milá otvor, okénečko, ano. Je tu někdo? A je, ahoj! Myslím, že už to musí být každou chvilku konec, ano. Hermione, we have to leave. It's moving. It's the statues. They're inside. Hermione! Ron! Harry! Take my hand! Tak tohle byl docela hezký detail, u kterého si nejsem jistý, jak to bylo ve filmu, ale tady ten roh tam opravdu vybouchl. Roh třaskavce, o kterém tvrdil Xenophilus, že to byl roh muchlorohého chropotala. A my máme utíkat z Lovegood House, ale já mám pocit, že kromě toho, této pasáže nás čeká vlastně toho ještě víc. Já jsem si uvědomil, že přece jenom to úplně takhle nevychází, ten konec toho děje. A uvědomili si to zřejmě i vývojáři, takže tady ještě nějakou pasáž přidali. Tak uvidíme, jestli příští part bude dlouhý nebo krátký, ale už určitě se dostaneme na konec téhleté hry a budeme pokračovat v druhé hře Relikvie smrti. Bude to pořád jako stanovené jako jedna série, já jsem to říkal už na začátku, ale každopádně si myslím, že je to vhodné to tak udělat. A teď už se s vámi loučím a doufám, že jste si užili i tento díl této povedené hříčky a doufám, že se uvidíme i u, doufám, že dobře počítám, 7. partu tohoto videa. No to hezky vychází, kdyby hra byla na 7 partů. Teda její první část. Zatím se mějte a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.